Takže jedna devítka, další. Hanka mi sem přivezla tuhle tu krasotinu, že prý na ní potřebuje udělat pár věcí. Koupila si konečně normální auto, takže si koupila konečně rotačku, nějaký auto, který se nebude srát. Posledně si koupila, nebo vlastně respektive si dostala, tak dostala Espace, úplně nejhorší Renault, fuj, prostě nebrat, furt to auto se sralo. Tak si mi říkal, ať si koupí konečně pořádný auto, takže si sehnala konečně jedna devítku. Oktávka v pěkným stavu, vypadá dobře, není na ní nějak nic chnilýho, kasle vypadá fakt zachovale. Dokonce červený tuningový doplňky RSový, interiér. A prej mi říkala, že prej tady nefunguje pár věcí, takže se musíme mrknout na nějaký ty stěrače, že prej tam snad nefungují stěrače, nějaká elektronika tady, takže musíme prolíst relátka, podívat se na to, že prej snad nefungují světla, a já nevím, kde si, co si, ale jinak motoricky, že prej to běhá docela dobře. Takže se na to podíváme, napíchneme ji na diagnostiku, podíváme se, co jí je, aby tady s tím pekáčem konečně mohla jezdit. Na rozdíl od toho Renaultu, který věčně a pokaždý nikde nechával. Já jsem jí to vždycky říkal, Renault je auto, no nebudu nic říkat radši, na co je. Takže má konečně teďka tuhle tu rotačku, červená. Jo, na to vždycky, na ty roky, když jsem přijela nějaká červená oktávka, tak byla vždycky totálně vyšisovná. Jo, tady na té oktávce není nějak moc ten lak, že by byl nějaký zašlej. Vypadá ještě docela na ty roky, docela dobře. Má tady pár dělíků, ale nějak je to pěkný, v pěkném stavu. Takováhle ovečka jedničková. A já teďka vytáhnu diagnostiku, mrkneme se schválně na relátka, podíváme se na elektroniku, pojistky, prolítneme to, jestli tam nejsou lukasy v pytli, nebo kde si, co si na tom je. Ale jinak to vypadá dobře to auto. Hele, poprvé si tam koupila normální auto. Poprvé normální auto. Nejdřív měla Lagunu, totální pekáč, 1.9 DCI, nebrat, vůbec prostě. Já ty auta nemám rád, nevím, prostě ty Renaulty nemám rád. Ještě ty DCIčkový, který se furt sypou, kterých tady ještě máme mraky, který se musí odvést do šrotu, protože ty auta jsou s poparanýma motorama, ale tohle to se vždycky vyplatí dát dohromady. Takže konečně má teďka německý povoz, který konečně jí bude, doufám, že fungovat. I když teda ona je pravda, že ta Hanka dokáže zničit cokoliv, takže já jsem zvědavý, jestli tohle auto jí vydrží aspoň rok bez toho, aniž by se na tom autě něco vysralo. Takže jdeme vzít vercák a jdeme pomalu mrknout se na to, co nám ukáže diagnostika a co nám ukážou ostatní věci, a dá to do guby. Tak, pojistky nefungují, nebo nefungují, nevím, ale zkusili jsme zapnout klíček, zapli jsme na tom klíček, podíval jsem se na relátka, tady jsem si to celý odstrojil, a nefungují jak blinkry, nefungují stěrače a nefunguje větrák, já nevím, co ještě k dalšího. A teď jsme tady našli jednu věc, podíval jsem se na konec té spínačky, protože vím, že na těch jedničkových oktávkách padaly ty spínačky a ty spodky. A když jsem to tady odkryl, a nevím, jestli to se půjde vidět na tu kameru, tyva, tady blbý světlo, tak tady na té kameře je vidět, jak je tady rozteklej, Ježíš Maria, jak je tady rozteklej ten kontakt. Sakra, posviť. Ještě držím kameru v jedné ruce, v druhé ruce ještě teda světlo. A tady je vidět, jak je tady rozteklej ten kontakt. Takže tady nějaký kraťas. Každopádně jsem si to myslel, protože nejvíc vždycky to odcházelo vždycky. Buď to bylo klasickou spínačkou, anebo to většinou to ještě bylo pak relátkama. A relátko tady teďka nemám ani jedno na vyzkoušení. A ty nevím, kam jsem ty relátka zaházel. Takže bych vzal asi ten sporek té spínačky, no, ještě se budu muset podívat na ty kabely, jestli tady nikde není prošlehlej kabel. Ale divím se, že to tady je takhle rozteklý, jako viděl jsem to, že odkází spínačky, jo, pár jsem jich už rozteklej viděl, ale že by se to tady takhle krásně speklo celý, tak to jsem ještě neviděl, teda úplně takhle na ty jedničkový ovci. Většinou se to vždycky ta spínačka jenom odešla. No, možná se do toho auta asi už i nikdo vrtal, nějaký předchozí majitel, to je rozmožný. Tak já schválně zkusím vzít tu spínačku, zkusíme tam dát tu jednou a možná by to mohlo chodit, no. No, ještě že tady naštěstí máme na dílně benzínovou oktávku, ze který můžu použít tu spínačku, ze který to můžu vyzkoušet. Ona je sice benzínová, ale na to, abych tu spínačku vzal a dal jsem jí do té naftový a vlastně zapnul do té první polohy, tak ty spotřebiče by měly fungovat. Takže já teďka už tady, já už si jenom vyndal zase si šroubáček, rozebral jsem to
Protože tady na té benzínové je taky nějaký defekt, ale ta už je odepsaná, ta už je úplně, ta už je, dá se říct, prostě v pytli, co se neplánuje nic, že se bude dávat dokupy. Takže já můžu vyzkoušet vzít tu spínačku a můžeme ten spodek vzít v klidu a můžeme ho dát prostě do té naftové, aby jsme to vyzkoušeli, jestli to schválně bude fungovat. Ale jelikož tam byl ten upálený vlastně, upálený ten kabel, takže si myslím, že na 1000% by to mělo být tou spínačkou. Takže ji tam jdeme schválně teďka rád, no. Já jsem zvědavej. Když tak pak zalítnem, skočíme ji koupit a mělo by to fungovat. Ovečka jedničková. Tak schválně vyzkoušíme tu benzínovou spínačku. Jdeme ji tam dát. Já ji tady napíchnu do toho. Ježíš, teďka jak ona tam je, ta spínačka. Tím hranatým konektorem sem. Tak mám ji tam zacvaklou. Jsem si povolil baterku. Radši vždycky, když vím, že je na těch autech nějaký problém. A vím, že je tam něco s elektrikou, tak je lepší si vždycky odpojit tu baterku. Ale nenechá to přes noc prostě vypojený. Ještě aby to chytlo. A chytlo auto na dílně. Já už vím, že pár klukům dokonce chytlo auto na dílně. A dokonce i některým za ty roky schořela i dílna. Takže vždycky radši, když děláte něco fakt elektrického, víte, že na té dílně máte nějaký problémový auto, tak je fakt lepší radši jít a vypnout si tu baterku, prostě to odpojit. Takže teďka to schválně zkusíme vzít. Já si myslím, že by to mohlo fungovat. Jadadý. Tak zaplý to máme. Tak schválně blinkry. A blinkry nám fungujou. Stěrače fungujou, takže spínačka to je. Ještě větrák myslím, že nefungoval. Nice. Takže větrák funguje, všechno funguje. My musíme teda ještě sjet do Kily, koupíme tam tu spínačku do toho náhradní. Takže víme, že to je tou spínačkou, není to relátkem, není to žádnou pojistkou. Já vím, že vždycky, jak jsem říkal, tak vím, že to bylo tím koncem, tím spotkem, který to tady rozděluje. Tím, že jsme vlastně viděli ten defekt na té spínačce, tak mi bylo vlastně hned jasný, kde to vlastně bylo, kde byl ten průser. Ještě jsem si říkal, možná to relátko, že by to mohlo být, ale já jsem tady hlavně teďka ani žádný neměl. I když bych ho mohl vlastně sundat z té druhé oktávky taky. Takže spodek tam je vyměněný. Já ještě dovalím pro tu spínačku novou. Dáme ji tam. A já si myslím, že je to hotový. Jak to ještě dostrojit, dá to tam. A ovce může odjíždět. A Hanka by mohla být spokojená. Já tady doufám zase, že na mě nebude píčovat, tak vždycky na mě nadává. Takže teďka to má hotový. Akorát jediný, co mě zajímá, jak dlouho to auto jí bude fungovat. Tyve. Renaulti ty vždycky odešly, žádný auto jí nefungovalo, DCIčko. Jako ona je taky demolition girl, jo? Ona fakt všechno zničí, každý auto. Takže myslím si, že ta jedničková oktávka by měla vydržet nějaký ten pátek. Hanko, jestli tohle vidíš, tak je to pravda. Takže já jdu pro tu spínačku. Dáme ji tam, zadeklemuje to, teda dáme tam ty dekly zpátky a mělo by to být hotový. No, přišla nám ta spínačka. Spínačka vypadá, že je úplně stejná. Takže ji tam jdeme teďka kýdnout. Zadělám to. A auto opravený. No, ještě zadělat ty plasty. Vždycky do těch plastů se mi, ty vole, tak nechce, ty vole. Já nemám rád ty šroubky, plasty, ještě, že jich tady jenom pár šroubků. Takže ji tam jdu teďka fouknout. Ales. Tak, dostrojený to máme. Ty jam tarada. Schválně, ty vole, kam jsem dal ty klíče. Ty nevím, kam jsem dal ty klíče. Ne. Tak, schválně. Yes. Všechno funguje. Stěrače stíraj. Klaxon troubí a větrák fouká. Takže to mám, ještě možná si vezmu diagnostiku, že bych to ještě napích a podíval se, co tam je za chyby, že bych ještě možná smazal ten servis, který tam furt bliká. Takže vytáhnu ještě tu diagnostiku. To bylo motoricky dobré a dobře. Jediný, co tady jde slyšet, tak na ty kilometry hydroštos, ale který cvaká u půlky rotaček. Nějaký hydro se tam ozývá, nějaký věci. Ještě tady neslyšet napínák, jak tady vybruje. Takže buď
buď volnovýška načatá, anebo ještě by to chtělo možná udělat ten napínák. Prasí to. Ale jinak je to dobrý. Jak je to v pohodě, je to hotový. Možná třeba tady to video někomu pomůže, kdo by řešil stejný problém. S těma blinkrama, stěračema, topením. Tak tady se na to video můžete podívat a můžete aspoň vidět, že kde tohle z toho udělat. Za pomocí spodku spínačky, jedno tam třeba mít to relátko, jak říkám. Je to různý, většinou spínačka nebo relé. Takže my to máme vyřešený a další auto z krku.